Václav Michalský, Osamělý Jiří na poušti, část třetí, kapitola 17. V paláci vstávali brzy. Aby nepropásli první modlitbu, vstávalo muslimské služebnictvo před zbřeskem. Bystrém oku sotva znatelný proužek horizontu nad mořem, černý na černém, začal najednou slabě světlat popilavým svitem. Silné a jiskřivé kvítky hvězd na modrofialové nebeské kopuly ostře zlatavě zářily. Bylo nemožné si představit, že se blízkají poslední odpočítávané minuty a zmizí s východem slunce. Schovají se v nebeské hlubině, jako by ani nebyly. Svěží, téměř chladný vítr ze Sahary také mizel. Pohyb vzduchu se zpomaloval s každou minutou a musel se zastavit na celý boží den do hlubokého večera. Nebeská vláha, jež se nakupila během noci, pokrývala jemnými nitkami listy keřů a stromů palácového parku, ležely jako tmavé pruhy na trávnicích a květinových záhonech, proměnlivým rtuťovitým leskem se tmavě třpitila na střechách budov a na velké široké aleji, která sloužila jako cesta k bráně palácového pozemku. Byla cítit mokrá vůně rosou přibitého prachu. Tato obyčejná a známá vůně všem připomínala věčnost. Najednou vše utichlo, nebyl slyšet žádný zvuk, ani šramot, ani svištění křídel prolétajícího ptáka, kovový zvuk cikád, který do této chvíle bez přestání cvrkali, bylo úplné ohlušující ticho. Vteřina, druhá, třetí. A neočekávaně, téměř najednou, zakřičeli pozvánku k ranní modlitbě desítky muezinů na blízkých i vzdálených minaretech, bělajících se v temnotě bizerty. Jejich hrdelní otevřené hlasy jakoby povolili uzdu celému okolí. Pravověrní se modlili. Allah, Allahu Akbar. Sluhové se budili brzy, ale ani pánové si nepřispávali. V 6 ráno již guvernér zvládal posnídat a odjet do služby. Podle tradice, kterou Nikol zavedla, mu snídaní prostírala sama o sobě. Nikol na to měla svůj názor, říkala, jakmile žena přestane podávat muži snídaní a jakmile muž a žena přestanou spát v jedné posteli, je konec. To říkávala moje máma a tam měla 4 muže a ani jednou se nespletla. V 6 ráno fungovaly všechny služby naplno. Daleko u mola bizertské zátoky kontrolovali provozu schopnost startující motory dvoumotorové zaoceánské jachty Nikol, na níž by šlo plout klidně okolo světa. V garáži pod horou myli a polírovali do lesku osobní automobily a také prověřovali jejich provozu schopnost. Startovali motory a poslouchali jejich chod. Sledovali kola modrého dýmu z výfuků, mazali pohyblivé části, kde bylo potřeba, a čistili interiéry. Zkrátka ošetřovali auta, aby byla téměř v ideálním stavu. V domě sytili kyslíkem 5 velkých a 6 malých akvárií, poslední generálovou zábavu. Čistili jejich dna, opravovali exotické rostliny okolo umělých jeskyní, jeskyněk a oblouků. Poté krmili početné rybky takových vareb a forem, jaké v Tunisku nikdo neměl. V parku pracovalo 20 lidí najednou. Něco zastřihávali, někde bělili, sypali mramorovou drť v aleji, začišťovali trávu, tvrdou jako drát, na mnoha záhonech opravovali fontány, opravovali květinové záhony a odklízeli vadnoucí květiny. Nakonec zalévali jak trávu, tak květiny, keře, stromy a cestičky v parku. Nikdo nevěděl, kdy přijde madame Nikol na kontrolu, kam nezamíří její lehké kroky. Pro všechny případy byly ve střehu. Dokonce i ve strážnici s jejím těžkým zatuchlým vzduchem také myli, zametali, provětrávali a vyklepávali za ploté matrace, na níž spali vojáci, kteří nebyli ve službě. Zkrátka, starali se, jak mohli. A o kuchyni ani nemluvě. Tam se připravovali najednou jak na snídani, tak na oběd i odpolední svačinu a večeři. Šéfkuchař Alexandr koordinoval dodávku čerstvé zeleniny, ovoce, koření, chleba,
masa, čaje, kávy a sladkostí. Přitom obchodníci z Bizerty, kteří speciálně přišli do paláce, stáli v řadě před šéfkuchařem. Věnovali pozornost každému jeho slovu, jakoby za prvé to slovo pro ně bylo objev a za druhé od toho, jak přesně pochopí a vyplní ho příkaz, závisel osud světa, i když balíčky pro palácovou kuchyni měly od čerejška připraveny ve svých obchodech, jelikož všechny variace Alexandrových přání zdaly naspamět. Stařičký Alexandr s kroutícím se nosem na škrobené kuchařské čepici a stužkou za uchem se cítil jako vojevůdce na bitevním poli Kartaginců z Římany. Přitom byl samozřejmě vojevůdce kartákský. V domě také hbitě uklízelo více než 10 sloužících. Stejná mila vládla i v konírně. Tam hřebelcovali, čistili, krmili, zaplétali koním hřívy do copánků a měnili slavněné podestýlky. Důkladně uklízeli koňské koblihy a sypali je do speciálních dlouhých jutových pytlů, kterými se v zimě obkládali zvenku stěny konírny, což bylo nejlepší možné zateplení, které chránilo koně před krátkou, ale krutou zimou s ledovými větry. Všude, kam jste se podívali, pracovali sluhové nejen pečlivě, ale i horlivě, což nebránilo Claudine povýšené na majordoma, běhat po zahradě a křičet tenkým hlasem: "Hni sebou, nespi za chodu, co to děláš, chci zklamat madame Nicole." Ale zklamat madame Nicole samozřejmě nikdo ze sluhu nechtěl. Navíc si milovali za její tvrdost, ostré oko, trefné slůvko ve směsi arabštiny a francouzštiny, kterým je často rozmazlovala, a za to, že si uměla nejen všímat nedostatků, ale viděla i to dobré. Ráda pochválila toho, kdo se vyznamenal, dala ho za příklad. Sama uměla vzít za práci a udělat překrásně to, co se sluhovi nepovedlo úplně ideálně. Nicole se neštítila ani práci v konírně, ani v kuchyni, čištění akvárií a všechno jí šlo od ruky. Za to ji sluhové milovali a trochu se jí obávali jako matky s mnoha dětmi a všichni na východě vědí, jak vysoko si stojí autorita matky s mnoha dětmi. Jak důležité je každé její slovo, každá poznámka, dokonce utroušená jakoby mimochodem, bez viditelné výčitky. Takže sluhové a jejich každodenní spěch vyplňovali v životě bezdětné Nicole tu mezeru, která byla každý rok bolestnější, širší a tíživější. Maria se probudila v 10. To nebylo těžké uhádnout. V ložnici svítilo denní světlo, které bylo mírně nazelenalé od hustého závěsu keřů za otevřeným oknem a zelené moskytiéry, a hodiny v obývací místnosti udělali 10 šelestících úderů. Jakoby odsypali 10 hromádek mincí. Čas jsou peníze? No pokud ano, pak každý uplynulý okamžik je naše ztráta. Ale vždyť všechno nemizí v propasti. Zůstává něco v duši a v paměti? Děržovi nepsal nadarmo. A když i něco přes zvuky liry a trouby zůstane, spadne to do chřtánu věčnosti a neuteče svému osudu. To znamená, že se to uchovává jen přes zvuky liry básníků, spisovatelů, hudebníků a troubu, myšleno bojovou troubu vyzývající k bitvě, to znamená skrz vojáky. Všechen ostatní život, ten, co je uvnitř těchto dvou stěn v poháru bytí, je jednoduše namíchán jako fašírka, měnící se z jednoho stavu do druhého bez slávy a bez vzpomínky. Hrozné. Ale je to blízko k pravdě, velmi blízko, i když nesmělé zaklepání na zárubeň otevřených dveří přerušilo Marino filozofování. Ano, odpověděla v tu samou chvíli. Mademoiselle Marie, to jsem já, Claudine, přišla jsem zjistit, jestli něco nepotřebujete. O, madame Claudine, dobré ráno. Připravila jsem vám koupel s mořskou solí, jak to máte ráda. Bože můj, madame Claudine, vy si doposud pamatujete mé vášně? Jako bychom se nerozešli. Přesně, mademoiselle Marie, vždycky jsme na vás mysleli a často vzpomínali, hlavně během prvních let. Tak řeknu Niko, že vstáváte, čeká vás druhou snídaní. Řekněte, že se tam hned. A jak se má pan François? Dobře,
Už dávno jsem udělal snídaní a vypravil ho do služby, hrdě odpověděla Nicole Claudine, pro kterou bylo důležité dát Marie vědět, že u ní doma je kápo ona. Jste chlapík, madame Claudine, záměrně ji polichotila Marie. Jak Claudine na tvář, tak bělostná šíje se z rozpaků pokryly skvrnami. Obě ženy byly se sebou navzájem spokojeny. Pokoupeli s mořskou solí a horké sprše, se Maria začala cítit svěžejší, ještě veselější, téměř jako doma v Nikolajevu, když se umytá a učesaná objevila u přesní dávky s mámou. Její táta už od 6 od rána objížděl gigantické nikolajevské loděnice, které byly před světovou válkou prázdné, protože státní duma neuvolnila peníze na stavbu nových, dokonce i již založených lodí. Nějaký chytrák mezi poslanci na toto téma pronesl. Rusko potřebuje černomořskou flotilu jako mrtvý zimník. Tuhle tirádu poslance Dumy slyšela Mášenka doma mockrát. A proto si ji zapamatovala na celý život. Tak, podle vzpomínek Marie Alexandrovny, Rusko vešlo do první světové války se slabou, zastaralou flotilou. A loděnice v Nikolajevu nemají ve světě obdoby, měly nesmyslné a trestuhodné prostoje v práci. Táta se zasazoval za stavbu nových lodí, jak mohl, ale jeho protivníci ruské síly ve zmíněné státní dumě a ve vládě i celově okolí byli mnohem silnější než Mášenčin otec a ti, kteří souhlasili s jeho přesvědčením. Maria se oblékla a šla do jídelny, kde už dávno čekala Nicole. Kráčejíc po enfiládě bílých komnat paláce, znovu a znovu vzpomínala na bál, co jí nedal spát téměř do rozbřesku. Vzpomínala, jak ji v hloučkovi provázeli k její limuzíně mladí lidé, podstěni tím, že s ní mohli tančit. Jak jí vsouvali své vizitky, jak něco říkali, skákajíc se jeden druhému do řeči. Někdo francouzsky a někdo rusky. Byli mezi nimi jak krásní, tak bohatí i chytří. Ale on s velkým O tam nebyl. Jinak by se jí srdce zachvělo, jinak by to cítila. Gratuluji, řekla Ulia, když nakonec vyjeli. Tohle je úspěch. Ano, něco jako úspěch, zasmála se unaveně Maria. Ale to není všechno, co ty? Já mám panenku, rozzářila se Ulia, a podala jí ze svých kolen pravou rukou krásnou látkovou panenku se lněnými copánky v ruském sarafánu a láptích, dokonce s korály na krku. Obrati, říká máma. Maria převrátila panenku, rozlehlo se sotva přes hluk motoru slyšitelné máma. Taková nádhera, odkud ji máš? Představ si, sedím si, čekám, a najednou přiběhne nějaký mužíček v plášti až na paty, takový hubení, ale s obrovskou hřívou. A Ulia pustila volant, aby ukázala rozměr hřívy. Kola trochu zapískala na kostkované dlažbě. Ale Ulia hbitě auto srovnala. Takže přibíhá tenhle mužíček a říká podle něj francouzsky. Mademoiselle, koupíte si u mě hezkou panenku? Ukáž, říkám rusky. No, najednou zblbnul. Nečekal, že v takové autě potká Rusku. Koukněte vaše blahorodí, vyndal zpoza klopy tuhle panenku a vsunul mi do okna. A vidím, že má na každé klopě pláště zevnitř zavěšeno ještě 10 různých panenek, jak ruských krasavic, tak kozáčků. Panenka je to hezká, říkám, ale nemám s sebou ani centim. A víte co, říká mužiček, vezměte si do začátku na památku, říká. Od Esaula Kaljužného. A já mu říkám, to nemohu. A on, berte slečno, pro boha, jinak se mi dnes nezadaří. Dobře povídám, vezmu si jen s jednou podmínkou, že za 6 dní, 21. ledna, 8 večer na tomto místě, vám přinesu peníze. Provedu, říká vaše blahorodí. A odběhl prodávat ke vchodu Metropolu, zákazníkům své zboží. Měli jich tam spoustu. Ulia si vzala z Marijných rukou panenku a políbila ji. Zapomněla jsem ti říct to nejdůležitější. Křičím na něj. A jak se jmenuje tvoje panenka?
A ona jednou plácne, tak třeba Uljana. A utekl. Proč Uljana? To nevím. Už ke mně víc nepřišel. Teď mám čekat do 21. To je osud, řekla Maria s jistotou. To je osud. Tak to i vyšlo. Konec konců Uljana Ivanovna Žukovová a Esaul Andrej Sidorovič Kaljužny se brali v jedné z ruských restaurací v Biancuru, přesněji řečeno v jednom ze sálů restaurace, který je majitel poskytl úplně bezplatně k dovršení svatebního obřadu. Všechno bylo tak nějak narychlo, ale za to novomanželé oddával sám metropolita Jevlogii, hlava Bílé církvy. V sousedním sále cinkaly příbory, zvonily poháry a bylo slyšet úryvky opileckých, čistě ruských výlevů. Ty si mne považuješ? Ze strany nevěsty byla Maria a ze strany ženicha nebyl nikdo. Jeho přítel nepřišel. Jak se později vyjasnilo, spletl si restaurace. Uljana se přestěhovala bydlet k manželovi do místnosti v mansardě pětipatrového domu bez výtahu s velmi úzkým a příkrým schodištěm. Pravda, Andrej Sidorovič za ní neplatil příliš moc. Esaul byl talentovaný člověk. Zpíval a tančil, hrál na harmoniku a dělal takové panenky, jaké nikdy jiný neuměl. Panenky a kozáčci à la Russe se dobře prodávali a Uljana pomáhala muži, co mohla. A dokonce přemýšlela o tom, že by zanechala práce v továrně. Ale naštěstí se jí za 3 měsíce ukázalo, že Esaul nasává a tak se na něj nelze vážně spoléhat. Opíjel se do němoty, utrácel vše do posledního centimu a stávalo se, že když ho Ulja táhla na svých zádech do příkrých schodů, Esaul jí dával chraplavým hlasem příkazy. Eskadrono, zprava najížděj. Pochodem, vchod. Pochodem, vchod. Děti naštěstí neměli. Ale Ulja se s ním dosud někde trmácela po slavném městě Paříži. Eskadrono, zprava najížděj. 100krát se Maria pokoušela Ulju přemluvit, aby nechala pana Esaula svému osudu. Ale Ulja byla neoblomná. Nezbavím se ho, nepros. Musím ten kříž nést, to je boží vůle. Se vzpomínkou na neřáde Esaula a svou milovanou sestřenici Ulju došla Maria ke dveřím jídelny guvernérského paláce. Ahoj, Marie, přivítala ji Nikol. Vyspala ses? Vyspala, ale skoro do rána se nemohla usnout. Něco tě znepokojilo? Zvedla obočí Nikol. Ne, jen jsem vzpomínala na francouzsko-ruský bál ve 28. A tam, kde jsi s Chanel? Odkud to víš? Jak tady, tak v Alžíru i v Maroku jsme vždycky dostávali a dostáváme všechny hlavní pařížské noviny. A všichni jsme tvoje foto z Chanel viděli a měli jsme z tebe radost. Mimochodem, musím uspořádat bál na tvou počest. A čím dříve, tím lépe. Ale Niko, vždy to jsou velké výdaje. Maličkost, všechno se vrátí. Kromě jiného pozvu tu arijského carka. Aspoň uvidíš, pro koho jsi byla určená. Zajímavé, řekla Marie. Výborně. Och, budu s ním flirtovat, až mu z toho bude špatně. Je starý? Nemám ponětí. Sedni si, dáme si kávu. Alexandře! A v tu chvíli se objevil Alexandr. Tuarijskou kávu, mě a hraběnce. Víš, jak se dělá? Jako beduínská, jen trochu slabší a s citrónem. Jsi chlapík, Alexandře. Jo, otočila se k Marie. Táta! Tak teď říkala manželovi. Táta ti tam na stole nechal hromadu papíru. Dobře, podívám se. Zjevil se malý vyhublý Alexandr s hýbajícím se nosem, kterým očichával prostor před sebou a osobně přinesl podnos se 2 malými koflíčky kávy a splátky citronu na malém talířku. Tak jak ti chutná káva? Zeptala se Nikol hosta. Dobrá. Určitě mají i takového carka, zasmála se Nikol. Ale pamatuj si, že ho fakt pozvu. Pamatuji, děkuji za kávu, jdu pracovat. A Maria odešla do pracovny generálního guvernéra za jeho osobními finančními dokumenty. Zastavila se u východu z jídelny a zeptala se Nikol. Za sebe tě poprosím pozvat 2-3 lidi. No a samozřejmě mého bankéře s ženami. To zaříct co možná nejdůstojněji, dobře?
Domluveno, radostně souhlasila Nicole, která milovala hry na jakýkoliv způsob. Maria se do oběda věnovala guvernérovým pracovním dokumentům. Část papíru byla v pořádku, ale část byla plná chyb. Maria objevila několik velkých přeplacených nabídek, prázdné blankety, ale s ověřeným podpisem guvernéra a jeho razítkem. Hodně nedbale ověřených dokumentů. Několik velmi důležitých smluv ověřených notářem zpětně a ještě spoustu všelijakých účetnických drobností. Z nichž každá sama o sobě byla téměř neškodná, ale dohromady dávali velmi nehezký obrázek. A především dávali hromadu možností pro machinace. Rozvazovali ruce tomu, kdo by chtěl něco sfalšovat nebo znepřehlednit. Marie bylo jasné, že ten, kdo vedl tuto finanční ekonomickou práci, dělal všechno naprosto nespolehlivě, ale velmi obratně. Očividně to byl zkušený, ale netalentovaný podvodník. Jak to říci guvernérovi? Maria se rozhodla nedat mu najevo žádné své vývody a hodnocení, ale vyložit jen fakta. Když večer guvernér přijel, řekla, že potřebuje ještě 3 dny. Čas potřebovala na to, aby se vyznala v prohřešcích a opomenutích, a také proto, aby si rozmyslela a připravila nějaké své návrhy pro další práci. Na tom se dohodli. Znovu bylo potřeba zavolat do Hadžibekova domu a mluvit o ruských přátelích. Telefon u pana Hadžibeka zvedla jeho žena Khadija. Mari, všechno vím. Můj otec již zatím tu Aregem jel. Jestli chceš, donutím ho k tvé přivést na kolenou. O čem to mluvíš, Khadijo? Moc dobře víš, o čem. Lovili tě do harému. Střelili po tobě. Můj otec není mezi všemi berberskými kmeny bezvýznamný člověk. A ty jsi má sestra. Nikdo ti neskřiví na hlavě ani vlásek. Nenecháme tě nikým urážet. Chápu, začínáš se zpamatovávat. Bojíš se vrátit. Poslouchej, řekla Maria stroze. Nekřič a poslouchej mě pozorně. Děkuji ti a tvému otci. Pojedu mu na ostrov Džerba osobně poděkovat za pozornost, kterou věnujeme osobě. Nebojím se nikoho. Teď jsou v domě mý přátelé a já jsem zaneprázdněná. Potřebuji ještě 3 dny. Ano, střelili na mne, to je pravda. Ale přemýšlej, jak úspěšně. Za prvé netrefili se všech 5 a za druhé neměla jsem zbraň. To znamená, že měli štěstí po druhé, protože já bych neminula. Khadija se zasmála. Mám tě ráda, Mari. Čekám tě, Mari, sestro moje. A položila telefon. Generál si poslechl Marino zjištění velmi pozorně a řekl. Vy to přednášíte, jako by moje papíry byly celkem v pořádku. Vážíte slova, abyste mě neurazila. Nebojte se, nazývejte věci pravými jmény. Jak mě zlá ten čupčí si na hůl? Zalhal jsem vám, že je na dovolené. Rozešli jsme se navždy, teď je v Americe. Tak za kolik? I když, co to po vás chci, ještě jste se nedívala na účetní závěrky. Závěrky, usmála se kyselé Maria. Jak říkal bankéř Žák, 2 věci se rády padělají. Rodokmeny a závěrky. Měl pravdu, zasmál si guvernér. Tak přibližně kolik? Přibližně, Maria udělala pauzu. Přibližně 1,5 milionu. Čeho? Guvernér zazelenal. Franků. No chápu, že ne krokodýlích zubů. Jeden africký kmen má takovou měnu, pokusil se o úsměv guvernér, ale moc se mu to nepodařilo. Cifra, kterou Maria řekla, ho málem porazila. Za 2-3 dny vám mohu doložit přesnou sumu s odchylkou 5-6 tisíc. Jak to uděláte? Nedůvěřivě zamumlal guvernér. Udělám, přece jsem dokončila matfis na Karlově univerzitě v Praze. Ruský obchodní institut v Paříži, řekla Maria s jistotou. V Paříži je ruský obchodní institut? Je? Zakroutil hlavou guvernér. Počkám tedy. Za 3 dny po Marině opakované zprávě jí guvernér navrhl, aby řídila jeho finanční záležitosti a oznámil jí sumu jejího měsíčního honoráře. Děkuji, řekla Marie. Souhlasím. Ale co se týče výplaty, tak za prvé, ta suma mi přijde zlehka nasazená. A za druhé, podepsala by s vámi kontrakt ne na časovou výplatu, ale na procenta ze zisku. Bude zisk, bude výplata. Nebude zisk, nebude výplata. Za co byste platil? Vyúčtování 1x za půl roku. A z čeho budete žít? O, můj generále, zasmála se zcela upřímně Maria. Mám co jíst.
Mám ještě mnoho dalších záležitostí a plánů a nehodlám je nechat stranou. A vy všechno zvládnete? V pohodě, řekla Maria velmi tiše, ale tak sebejistě, že nebylo třeba pochybovat. Mám k vám velkou prosbu. Ano, poslouchám. Guvernér příjemně ožil. Potřebuji vaši pomoc. Maria udělala pauzu a držela ji tak dlouho, dokud sám guvernér mlčení nepřerušil. Jsem připraven vám k službám přiměřeně svým možnostem. Nepochybuji, že přiměřeně. Jde o to, že jsem nedávno koupila od bankéře Hadžibeka jeho ruskou bitevní loď, co stojí v zátoce Karuba. K čemu je vám ten šrot? Zableskl se v guvernérových očích živý zájem. Jde o to, jak se na to podíváte. Všechna děla, včetně kanonů hlavního kalibru, jsou v provozu schopném stavu. Dokonce zámky jsou nepoškozené. Do jednoho. Potřebují kontakt na ministerstvu války. Pochopil jsem. Guvernér se pro sebe něčemu zasmál. Pochopil jsem, ale jak je možné využít? Jsou to přece jen drahé hračky. Drahé? Ale na všem je možné se dohodnout. A použití je prosté. Například postavit je na pobřežní obranu na severu Francie. Před Angličany. No spíš před Němci. Hraběnko, skutečně si to myslíte? Ano, generále, Angličané, ať chtějí nebo ne, budou spojenci Francouzů, vše k tomu směřuje. Přeci jste strateg. Maršál Petain nemůže Angličany vystát. A co mám dělat já? No, fakticky nic. A v podstatě postavit mosty a hrát svou hru, to je vás hodno. Poslední Mariina slova se trefila do černého. Generál červenal jako chlapec, kterého chytili u stolu s občerstvením, když chtěl zatáhnout bonbon. Udělám pro vás vše, mademoiselle Marie. Zástupce ministra pro vyzbrojování bude stačit? Je to můj blízký přítel. Generál hned napsal doporučující dopis a opatřil ho všemi jeho telefonními čísly, včetně domácího. Když Marie řekla Nicole, že za dva dny odejde do Paříže, ta vykřikla: v žádném případě, až po bále. Vyřešeno, posílám posly. Bál je tuto sobotu a v neděli večer spolu odplouváme do Paříže na mé jachtě, souhlasíš? To si píš? Dávno jsem chtěla vyplout na moře. Vždyť před tebou stojí dcera admirála. Ale dovolí ti to muž? Dovolí, to jsou moje starosti. Jeď ke svému tlustému bankéři a připrav se na bál. Konec 18. kapitoly.